My máme potom ještě jsou parkici, protože jak se nám to všechno, jako ten barát, jo. No nechci, nechce s tebou hrát. A trošku tak ne. Vylez ven tam. Tak no. Pojď, pojď tebe. No, nechce, něco nechce. A trošku tak vylez ven tam. No, a nechceš tak nechce, nemusíte se Ježíši Krista, jste jak doma. No, jo, kukáme teda. Koštěňátko, že? Ano. Ano. Tebo lížeš, jo? Tam. To je fuška, že Alma? To je... No.
No víte co, moc tam nedrvejte teďka, protože mě se to třepe a... Ano, že vstaň. Tak zase dali mezi nohy ze zadu. No, tak, jako víte, tak, pojďte se, to tak. Tady jenom, jednu ruku a to si tam nedávejte. Jo. Tak, ani já. A vy udržte tak, dobrý je to. Ale šibrej. A šibrej ho může, ale netřeba. Ale je mě, Zamíšek, to ani úplně nemůže trošku jak pořádně, že řeknu? No, to je obroveň, co? Pane Bože. No, jsi šikulka. Šikulka, ano. Hodný pěkně, hodný. Dobrý to bude. On brá Charlie, že to říkám druhým psovi. Že Ambruško, ty jsi taky šikovná. Ambruška je taky šikovný písek. Dobrá, leží v takové uraženecké poloze, toto je pro ní taková typická. A Ambruška je hodnej pejsek, paniči. Že? Ambruško. Počkej, teďka necháme Almu proběhnout. Tak Ambruško, víš co, my tě necháme teda sedět a uděláme náprv. To šlo na rychle. Rychle, jak to nám udělat rychle? No, tady to má být docela, toto má být tak. Oni to dělají v těch salonech. No, Ambruško nedlo, paničku. Potom se ještě proběhá. No. No, drž. Drž netikátko. To máš celý tady. To musí všechno pryč. No, to nevím, jak to. Pryč? No má to hodně, no. No a právě proto mě zdůrazňovali všichni, že až přijdu tak tomu veterinářovi, že to mám, že on mě škali.